Trebuie o parte a mine. Vítám, Pavlíku! Trojka je volná pořád! Ecco!
Beru hodně, jdu tam nikdo ani nedělá. Říkal jsem si možná tak, že jsem se vykl. Nejdu z kamerána, ne, když si tam rovnou. Pojď to, pojď. Zavol to, jdi tam, jdi tam. Zále, pojďme. Peťo, Peťo. Pojď na prostřede. A vy to se mám. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Dobře, pojďte! Láda, láda! Dobře, jděte, jděte! Dobře, jak mám, já se jo taky! Tak co ty tam tancuješ, jo? Tak si nikdo napísal! Ty vole! Ty vole, koukej se, Lojško, když to je! Tá bom, Igor!
ty vole. Hej, jsou dva sami kluci, vole. Kluci, hezky. Ano, jo. Poločas 0-0. Druhý poločas. Ah!
No, vytahujte to při těch kope. Jde tam! Dobrýděl na tom jásku, když to volaj! On tam kůže, jak přileče! Kde je to, vole? Ty vole, to... Ty vole, to... Co děláš, ty blbče? Tak jdi do!
2-0.